Vrátila! Má biče a bohně! Hází vojáky! Černý z pekla! Všude bylo! Nekromata sejme! Zhoršila se v chování! Jezdím v Cadillacu! Mátí babky! Sejme všechno! Zapaluje důchodce! Zapaluje všechno! Tvůj ksicht nezůstane ušetřen! Člověk, kanibál! Matku zmlátilo! Žerejný člověta! Všechny ostatní! Jezdí v Cadillacu! Divočáka roztrhal na stračky! Nekro, čumě! Nekro, čumě! Nekro! Nejlepší verze, která je dostupná! Rozmázni ti hlavu! Řetazí v držce, budeš mít! Řídí to stíhačku, utočí to všude! Zapálí hlavu, může na všechno! Umí to být hrad! Umí rozmládnit prasnu! Cigány! Skýny! Anarcháče! Všechno! Tankáči spadli do čuňa! Sežrali jim hlavu! Sežrali jim břetězy, všechno dílka! Jim naházeli osy! Podaví hlavy nemají nárok! Strana čuňata! Zapálila město! Peklo z čuňat! Čuně zabralo! Peklo z čuňat! Čuně zabralo! Peklo z čuňat! Čuně zabralo! Čuně je kanibál! Čuně! Čeká! Peklo! Čeká! Peklo! Začíná další epizoda! Spíšuji tě, čuně! Kopita v ksichtě! Prase je sklamo! Debile! Debile! Zhebneš! Začuněte, začuněte mu zdrž. Čuně hoří, mu to nevadí. Čuně zmutovalo do hrůzy. Čuně špinavá příšera. Démon. Umí využívat. Démon. Kvéry. Sakiry. Brokádu na tebe použije hned. Hnedka chcípne. Bez otázek. Hnedka zdechneš. Ničovo. Bez otázek. Zhebni, debile! Zabíjačka nebude, jatka jsou úterý! Čel! Čuje! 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 Nechrochtá! Čuje! Střílí! Čuje! Všechny! Krev! Krev! Bolest! Bolest! Čuje! Čuje se vrátilo! Garantuje smrt! Utrpení! Utrpení smrt! Mrtví vojáky! Armádu! Si založí! Pekle! Čuje! Čuje! To čuje! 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 Čuje!